Tak proč jsme začali? No já jsem začal kvůli tomu, že se mi narodil první syn, tak jsem se chtěl trošku osamostatnit a profesionálního pohledu to bylo hlavně kvůli tomu, že jsme zjistili, že tady spousta lidí, který má napočováno strašné množství úvěrů a přitom nejsou dobře zajištěný. To znamená, že ta finanční negramotnost se týká mnoho z nás a neznamená to, že to je rozdělený podle IQ nebo podle toho, jestli jsem hozorní dolní nebo z pražské kavárny, každopádně prostě jsem finančně negramotný. A my jsme tady od toho, abychom vám v tomhle pomohli a narovnali vám to. V čem jsme speciální? My s klientama neřešíme prodej konkrétních produktů a smluv. My s klientama řešíme nastavení, aby jim padly na míru. A na tohle nastavení od nás dostávají smluvní garanci. Za to nastavení my jim ručíme proti smlouvě. Cliff je webová služba, portál, který provozuje společnost Moneytree. Cliff si klade za cíl kultivovat prostředí finančního poradenství v Česku a zároveň nachytřovat naše klienty. To znamená, že jednoduše a lidsky řečeno, snažíme se radit klientům, jak by si měli řídit svoje finance, aby měli nějakou základní finanční gramotnost. Šéfy mám skvělé. Jsou to mladí kluci, plní energie, mají silnou vizi. V kanceláři se vždycky zasmějeme, tady jako určitě nechybí sranda. Takže větší šéf jsem já, protože jsem asi o 3 cm vyšší než Vláďa. A větší šéf jsem já, páč jsem asi o 15 let starší. Tak. Moneytree jsem si vybrala, protože mám radši menší kolektivy a startupový prostředí, kde opravdu vím, že každý prostě maká na 100% a máme všichni jeden společný cíl a tak nás to žene pořád dopředu. Analytik pomáhá obchodníkovi sejmout větší část zátěže z jeho ramen s prací s vymýšlením řešení pro klienta. A prací obchodníka je to řešení komunikovat klientovi. Takže to máme zajištěný, ty investice budou v pořádku. A, Moneytree, s náma můžete pracovat odkudkoliv. Nebojte se, ty trhy jednou padají, jednou nahoru, to je v pořádku, to je dost normální. Kromě toho, že jsme uvolnění a zábavní, tak se hlavně odlišujeme tím, že klientovi dáváme pocit bezpečí a jistoty. Ten pocit bezpečí má v tom, že máme dostatečné záruky, dáváme písemné záruky a pocit jistoty mu dáváme v tom, že jsme opravdu profíci, máme na to certifikaci a dlouholeté zkušenosti. Co mám na své práci nejraději? Je to ta komunikace s lidmi a především ta svoboda. Ta svoboda v tom, že za všechno si ručí člověk sám. To znamená, pokud se mi něco povede, můžu za to poděkovat sám sobě, na druhou stranu, pokud něco zkazím a zvorám, tak můžu nadávat opět sám sobě, nikomu jinému. No tak dáváme to smysl, že jsme našli něco, co nám může vydělat peníze, ale zároveň, a to je pro nás víc důležitý, že na to budeme pyšní. Že když se nám podaří otočit to kolo dějin v České republice ve smyslu, že zvýšíme hodnotu a povědomí o našem řemesle, o finančním poradenství, tak to pro nás bude takový pomst kvality. Nejsou to ty peníze, ale naopak jako to, že jsme dokázali, že lidé se nebojí bohatství a že se nebojí být mít vedle sebe profesionála. Moneytree, s námi stoupáte stále víc a víc. My jsme firmu založili hlavně proto, abychom mohli co nejvíc času trávit se svýma rodinami, se svýma dětmi. No a to sami bychom chtěli pro naše klienty, aby ty peníze, které jim ušetříme, nebo které jim vyděláme, tak aby mohli investovat tak, aby mohli být co nejvíc času se svojí rodinou, přáteli, anebo by mohli investovat do svých koníčků.